Ahoj děti, podíváme se na stranu 19. Je nadepsána příklady k procvičení a vy už víte, že když jsme na téhle stránce, tak všechna cvičení na celé stránce nejdříve vypracujete vy. Tak podívejme se na první cvičení, přečtete si zadání a vypracujte, přerušte si video a za chvíli si porovnáme řešení. Dejte se do práce! Máme hotovo? Bezvadný. Tak co jste měli dělat? Zaokrouhlete čísla. Takže tady vidím dvě. Já si teďka ještě vyberu jenom to horní a trošku připomenu, jak se dalo zaokrouhlovat. Takže zaokrouhlete na desítky, tak to máme tady. Všimneme si jednotek pětku, zaokrouhlujeme kam nahoru. To znamená, že čtyřka se mě změní na pětku. Takže to bude zaokrouhleno na 556 800 a říkali jsme nahoru 850. Na stovky zaokrouhluju na stovky, zajímají mě desítky. Čtyřku zaokrouhlujeme dolů, takže osmička se nezmění. 556 800. A tady už dál jsou vždycky za tím řádem, na který zaokrouhlujeme nuly. Na tisíce, to znamená tady zajímají mě stovky, osmička nahoru, 557 000 na desetitisíce, pět, šestka, šestku zaokrouhlujeme nahoru, pětset šedesát tisíc přibližně a na sta tisíce tady za, za, za má mě tahle pětka, pětka nahoru 600 tisíc. Tak jenom jsem připomněl, jak se zaokrouhluje na tom prvním čísle a podíváme se na slíbené řešení. Mám dobře, mám dobře, ano, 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 a co vy tady, to větší číslo? Porovnejte si to bezvadný. Máte? Tak a ještě tady máme druhou část, takže znova si přerušte video a ta samá čísla ještě zaokrouhlete na miliony, deseti miliony, sta miliony a miliardy. Uvidíme, jak to půjde. Máme? Bezva. Tak, na miliony. A já zůstanu věren tomu prvnímu číslu. No, miliony tady to číslo neobsahuje. To je řád tady. Ale zajímají mě tisíce. Pětku zaokrouhlíme nahoru, takže to mohu zaokrouhlit, že je to přibližně jeden milion. Ale 10 miliony, to je ještě řád výš tady. Tady jsou vlastně nuly. No a nulu dolů, takže to je na deseti miliony, i když je to takhle velké číslo, tak je to přibližně nula. To samé 100 miliony a na miliardy už vůbec. Takže podíváme se na to řešení ano. U toho druhého čísla to bylo trošku, trošku jednodušší, až ty miliardy zaukrouhleno na nulu. Tak, porovnejte. Máte bezva. Takže jsme si připomněli zaokrouhlování takovým krátkým cvičením. Nezapomněli jste to, že ne?